hráči, kteří jsou na pěti bodech v tomhle turnaji a myslím si, že to je ta hlavní ofenzivní síla. Přestože tam mají jednoho hráče ročníku 2001, tak ten je jakoby navíc. Kanaděné v černém a český tým v bílých dresech a kdo se postaví proti té velmi produktivní úvodní formaci Kontua, Glas, Tipit, je to nakonec Krištof Hrabík s Nečasem a Kautem. Leno. Teď ale chyba a je tu skutečně přečíslení 2-1 a Di Pietro vyráží dobrou střelu. Pozor na druhé straně. Nakonec si kotouč bere Phillips a je tu první kanadská formace. Tipit, přidávka zpátky a je to gól. Maxim Comtois otevírá skóre, čas 6-0, chvilička nepozornosti v naší obraně a Kanaděné ukázali, že jsou skutečně dokonalými střelci. Tipet odtáhl ten půkaž za bránu, kde se navázali na něj dva hráči. Comtois zůstal úplně sám, Martin Nečas nedokázal dobruslit a nakonec o zadní část těla Kauta, který projížděl brankovištěm, se ten puk dostal do brány. Liberecký Jan Jeník s číslem 14. Teď má dobrou pozici a je tu přečíslení 2-1. Jeník může vypálit ještě přidávka. Gól! Je vyrovnáno! Na konci kombinace Ondřej Machala, čas 6.40, rychlá odpověď. Jeník s pukem na holi nejdřív naznačil střelu, nedával puk zadarmo, ale ve chvíli, kdy se podíval na Di Pietra, tak tím pohybem uvolnil Machalu, který pak měl spoustu prostoru na to, aby mohl zakončovat. Smith. Frost pracoval těžkou přidávku, Smith a je to gól. Ta střela prošla přes dva blokující hráče, pravděpodobně až k některému z tečujících Kanaďanů. Využitá přesilovka, čas 11.32. A vypadá to, že před brankou tečoval Brett Leeson. To nahození bylo velmi prudké a bylo v té úrovni, kdy se to dobře tečuje, kdy hráč, který stojí před bránou, tak dokáže ten puk přirozeně tečovat. Znovu Stadnika a je to 3-1. Blesková zcela a Lafrenier, obrovský kanadský talent, se nám teď předvedl v plné parádě. Čas 16.39. Právě tohle mistrovství světa by tomuhle mladíkovi mělo pomoct na ty první místa draftu. Hughes, který by měl být jedničkou, on by měl s ním bojovat o tu první pozici, tak je stejně zkušeným hráčem na zakončení, ale v tuhle tu chvíli Lafrenier ukázal, proč ho tak cení, protože na malém prostoru dokázal skvěle vystřelit. Nečas, Kvasnička, Zadina, dobře se uvolnil, Zadina, ještě je tam další dorážka, Pekař, ale měl zablokovanou hokejku. Tady je Plášek a tohle je dobrá pozice, Nečas, ještě je tam dorážka, Nečas. A po něm Plášek vypálil. Tohoto kanadského útočníka. Teď ale pozor na dobrou pozici. Ještě dorážka a všechno řeší Di Pietro. Byl tam Jeník, byl tam Machala. Opět dvojice, která byla úspěšná. A teď už musí český tým zase zpátky, ale dělá to výborně. A tohle vypadalo zase tak na hranici faulu. A je tu situace 2-1 a je to 4-1. Podívejte se, jak málo Kanadě stačí. Tady vidíme ten souboj, byl to Gaspar, který, myslím, upadl v tu chvíli přečíslení a skvěle vyřešené naznačení, že půjde nahrávka, podržel si puk na holi a pak rychlá střela na přední tyč. Tady je vidět, jak si o ten puk říká, jak si klepe a potom ta prudká rána 20 cm nad ledem na beton. A teď Mitchell zase ukazuje svou rychlost. A změna na brankářském postu. Takže třetí zápas, třetí brankář. Dnes uvidíme oba dva další muže, kteří čekali na svou šanci. Galvas, Vlasnička. To bylo dobré založení a nakonec je tu možnost. Jakub Galvas minul
Kanaďané vždycky byli těmi hráči, kteří byli velmi tvrdí sami k sobě. Ale to rozhodně nedělá rozdíl ve skóre dnešního utkání. Kanaďané mají prostě jenom další přesilovku a využívají bleskově. Suzuki našel perfektní přihrávkou spoluhráče a byl to Morgan Frost, který zvyšuje na 5-1. Úplně sám tam byl Suzuki, který si odstoupil, nahal tam z druhé strany a v tu chvíli nebyl, kdo by ho bránil, kdo by tu situaci viděl. Ta přihrávka byla naprosto přesná, Škarek venku z brány. Jeník. Kaut. Kaut trefil tyč a dorážka. Ještě je tam Jeník. Tady je to jednostranná záležitost. Kanada nás prostě přebrusila, přehrála. 1-5 je výsledek, který zhruba odpovídá. Český tým se ještě snaží o poslední kvalitní střídání, ale potlesk publika dnes patří soupeři. Kanada vítězí 5-1.